odjíždějí desátí ve třídě 4-1. Vážili jsem také dalekou cestu z Moravy, přece jenom ty Španělé to měli ještě o kus dál, ale těmhle klukům patří poděkování za to, že dojeli až sem, přes celou republiku. A je to desátá příčka v té nabušené třídě RC 4-1. Hlavní favority soutěže. A teď tady máme zase medaily.